Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Interview. A dneska jsme se přijeli podívat za pravidelným účastníkem Mezinárodního mistrovství České republiky v motokrosu Michalem Bártou. Ahoj Michale. Ahoj Martine, zdravím všechny diváky MX Interview a jdeme na to. Jdeme na to, prosím tě, řekni nám hnedka od začátku, lidi se mě nejvíc ptají, kolik je ti let a jakou kubaturu jezdíš momentálně? Tak, letos mi bylo 30 a letos pojedu po 3 letech zpátky MX jedničky. To je MX jedničky, to je bomba. Vrátíme se úplně na začátek. Řekni nám, jak si vzpomínáš na začátky tvýho ježdění na motorce a celkově dostání se k tomu motokrosu. Co tě k tomu vedlo? No tak od malinka mě k tomu vedl taťka, za což mu děkuju. A můj první závod bylo 6 a bylo to ve Stráži pod Ralském, kde se jel nějaký krajský přebor. A byl tam vložený závod prostě malých dětí. Pamatuju si, že hrozně pršelo. A měli jsme na startovní rovině prostě 4-5 zatáček. Už v té době na ten krajský přebor tam jezdil Petr Bartoš, Michal Kadleček, takže prostě lidi, co prostě jeli prostě i mistrovství světa. A pamatuju si na to prostě, jako kdyby to bylo včera, to byl prostě zážitek úplně. A to se nezapomíná. Vzpomínáš si ještě, na který motorce jsi jel, nebo jaká byla tvoje první motorka? Ty jel jsem na 50, myslím, že to byla Malaguty. Vlastně tam jsem se poprvé viděl s Honzou Kučerou, tam jsme poprvé spolu závodili, no a vyhrál jsem, no, takže... Hned si obsadil první flag na prvním závodě, jo? Takže si to pamatuju prostě úplně. Tak to je nezapomenutelný, to je jasný. A celkově v těch juniorkách, když jsi jezdil 50, tak jsi jezdili 65 nejspíš a 85, když mám tenhle jakoby mladý věk. Jaký jsi tam dosahoval celkově výsledků, jak jsi tam... Tak v těch 80, tak tam mám asi nejlepší výsledky, co jsem za svou kariéru měl. Jezdil jsem mistrovství Evropy a DAK. Jsem dvojnásobný vícemistr republiky v 85. Jednou jsem mistr republiky v družstvech juniorských. To jsme jeli s Vaškem Kovářem a s Martinem Michkem tenkrát. A ten ADAC, no, tak to bylo nejvíc, co se dalo jet. Tam byla ještě větší konkurence, než bylo na Evropě. I když, jak tedy závod, protože na té Evropě už se tam objevoval Glenn Goldenhoff, Ken Rochen, a tyhle ty prostě, co jedou svět v Americe, takže s těma já jsem závodil. Tohle jsou velký borci. Jak funguje kvalifikace v těch jakoby seriálech, které nejsou v Česku? Přijede tam jako u nás třeba, dejme tomu 80 kluků, 40 se kvalifikuje, je to jakoby stejný? Pamatuju si na ADACu, že nás přijelo 140, 80. To se ještě tenkrát jezdilo C-čkový finále a B-finále, kde si vlastně postupoval. Nebo myslím, že se postupovalo z toho B finále do A finále, ty první dva ještě. A to byl hrozný masakr. Stalo se ti někdy, že jsi tam jako nedostal, nekvalifikoval? V 85. můj první závod v Eichwaldu, když jsem měl úplně poprvé ADAC, tak tam jsem se nedostal. Tam jsem měl B finále a ještě na chvostu. Jaký je to pocit jakoby, celkově? Takhle jakoby se nedostat, jet dálku a mít nějakou motivaci a pak to nevyjde? Bylo to, jakoby samozřejmě to mrzelo, ale byl to opravdu můj první závod takovýhle velký. A tam jsme ani nevěděli pořádně, co od toho máme čekat. Vůbec jsme nevěděli, že tam prostě přijede takových lidí. A to bylo jakoby neskutečný. Hlavně ta atmosféra tam, kdy tam vidíš prostě ty kamiony i na tom ADACu prostě a ty jezdce z mistrovství světa, co jezdějí, tak spíš jsi to takový vykulený. A já si myslím, že prostě to bylo tím, že jak jsem to jel poprvé, tak jsem to prostě nedal psychicky a prostě jsem zmatkoval. Takže na dalších, zkušenost. Na dalších ADACách už jsem se dostával a pak jsem tam dokonce dojel párkrát i pátej. Jednou, co mě teda jakoby mrzí doteď, tak to byl v Rýdu v Rakousku, se jel ADAC a tam jsem celou dobu ve druhé jízdě jezdil třetí. V posledním kole jsem si ustlal, dojel jsem pátej. Jo, to mrzí. Takže to si pamatuju, prostě to byly prostě hrozný bláto a to mě jako mrzelo nejvíc, no, ten pás na posledním kole. A jak to na tom jakoby mistrovství té Evropy nebo takovýhle závodech vypadá v depu? Je to tam jakoby velká rivalita nebo je to taky kamarádský způsob tam být s nima, se všema s těma jako top jezdcema? Ale tak jakoby rivalita ta bude asi ve všech sportech, když pak dojíždíš na těch lepších pozicích, tak si tě začnou ty lidi všímat. A tam se prostě nedaruje ani metr. V kolika letech přibližně si začal, nebo si
přecházel na MX2, jestli jsi jezdil 125, tak nebo 254? Do 15 let jsem jezdil 80, jeden rok jsem jezdil 125 dvoutakt, ale to mě nějak moc nesedlo. A to bylo ještě v té juniorské, jakoby? Jo, a jezdil jsem vlastně jenom rok 125 a pak jsem přešel na 254. A to jsem už jezdil jak malej, tak velký mistrák. Jak by si srovnal dvoutaktní motor se čtyřitaktním, když si na něj přecházel? Hodně lidí říká, že čtyřitakt odpustí. Je to taky jakoby v těch velkých závodech, kde jdeš? Je to tak. Vlastně na té 125 prostě jsem se necítil, když jsem přecházel z té 85. Měl jsem tam teda zůstat díl, ale prostě teďka zpětně, když se svezu na 125 nebo na dvěpade dvoutaktu, tak prostě já si to užívám. Je to zase úplně jiná jízda a ta 125, to je prostě hračka, no. Nedá se to srovnat. Když bych pokračoval ještě teda MX2, kdy jsi začal jezdit už jenom seniory a kdy ses poprvé kvalifikoval na mezinárodní mistrovství České republiky? Tyjo, na čtyřtaktu jsem se kvalifikoval vždycky. A jednou, když jsem přecházel právě na tu 125 z té 85, tak to bylo v Pacově, kde mi to uteklo o jedno místo a bylo nás tam 84. To je takže masakr, kolik lidí se tam přihlásí. A jak dlouho jsi teda jezdil MX2? Ty jsi jezdil až doteď, nebo jak to tam je? Tyjo, to ti teďka přesně nepovím. Jezdil jsem vlastně pak 254 takta docela dlouhou dobu. A pak jsem přešel v rámci financí, jsem přešel pak na Openy, no. Jsem jezdil asi 6 let. A jenom v rámci České republiky, nebo si objížděl i tu Evropu? No, tyjo, v těch Openech jsem snad jel jenom jednou mistrovství světa MX trojek v Víně. Jinak jsem, zkoušel jsem teda Adak, pár závodů. A spíš tady v Čechách, no. Takže prostě můžeme říct, že letos pojedeš poprvé MX jedničky, nebo už si to jezdil? Ne, už jsem to jezdil dřív. Vlastně 2017 jsem jel ještě naposled MX jedničky. 2018 jsem bohužel kvůli financím musel skončit, protože jsem zkoušel sehnat sponzory, ale bohužel prostě to bylo málo, abych mohl znova začít. Takže jsem si jakoby rok dál pauzu. A 2019 mě oslovil DTM tým, za který pojedu i letos, za co jim děkuju. A ty mi dali nabídku jet MX jedničky, teda MX dvojky na dvě padé čtyřtaktu. A v tom roce 2018, kdy ses vlastně jakoby k tomu tolik nedostal, měl jsi nějaký trénink nebo udržoval ses v té formě a věřil si tomu, že se tam ještě vrátíš? Jak už nejsem nejmladší, tak musím furt něco dělat, jinak bych byl tlustej. To už jsem zjistil, že prostě když dlouho nejezdíš a nemáš ten pohyb, tak to prostě ty kila jdou nahoru. Takže se musíš prostě udržovat už furt, anebo se musíš smířit s tím, že budeš tlustej. A byl jsem s klukama, vlastně, co jezdili enduro, tak mě párkrát vytáhli na půjčený motorce v tom 2018 a řekli, tady máš motorku a pojď s náma, zkusíme drapák rodeo. Říkám, ale já jsem nikdy v lese nebyl. A oni, to nevadí, to se naučíš, my tě vezmeme do lesa. Tak mě vzali do lesa, to bylo v Cajku. A to drapák rodeo, to je nejtěžší závod tady v České republice, co se týče endura. No tak jsem si to vyzkoušel a bez tréninku vlastně, nebo dvakrát jsem seděl na motorce, jsem vyrazil na nějaký závod, vůbec jsem nevěděl, co mě čeká, to jsem se dozvěděl teda až když jsem jel, co mě čeká za pasti. A pak byl, pak jsem zase nejezdil, pak mě kluci teda občas vzali na těch endurových motorkách do lesa. A pak jsem jel ještě poprvé v životě na Rock and Ride do Benešova, co pořádají vlastně bráchové kuklíci. Takže to bylo taky pro mě poprvé. No a jel jsem mi to super enduro. Jel si super, to bylo zrovna minulý rok, mám takový pocit, ne? To jsem jel taky, no. To si jel, já jsem to tam viděl. Jak to probíhalo, prosím tě? Takže, no myslím si, že krosáci jakoby celkově se umisťují dobře i v tom enduro celkově. A jak probíhá tvůj trénink, co se týká motocrossu? Je to jenom sedět na motorce nebo ne, i jako jiné věci, které bys nám chtěl říct? Já teda musím prostě dělat něco mimo, abych prostě vydržel, takže běh, kolo,
doma posilovna, teďka to je bohužel všechno zavřený, ale chodil jsem plavat do sauny, prostě není to jenom na tom sedět na motorce, ale ta motorka je prostě zásadní. Když prostě aspoň třikrát v týdnu, co se týče jakoby třeba mistráku, nesedíš aspoň třikrát v týdnu na motorce, tak prostě víš, že to nejde vydržet. Je to tam znát potom. Na tom tréninku jedeš vlastně svoje tempo, když tam občas nepřijedou prostě nějaký kluci, s kterýma můžeš prostě závodit, aby si to nějak jakoby přiblížil k tomu závodu, tak prostě jedeš svoje tempo a na tom závodě je to pak úplně něco jiného. Start, nervy, prostě vrčej ti čtyři borci za prdelí, prostě celou rozjížku těch 30 minut, což je prostě pak hlavně na tu hlavu a na všechno je to prostě... A kolik hodin přibližně denně by se profesionální motokrosař měl věnovat jako té přípravě? Jestli myslíš suchý nebo na tým motokrosař? Celkově, jakoby denní kolik hodin přibližně si myslíš? Já nevím, tak ty minimálně tu hodinu každý den, no. Jako aspoň si prostě na hodinu jít zaběhat a pak na té motorce prostě těch 4-5 hodin musíš být na tom tréninku a... Co se týká ještě motokrosu, u nás v České republice se nedá úplně dneska už vydělat tím motokrosem. Děláš ještě něco jiného k tomu? Normálně pracuji u táty, abych prostě měl zase prostor na to chodit trénovat, tak prostě mi táta pomáhá i v tomhle tom, že u něj můžu pracovat a vydělat si nějaký peníze, který většina prostě padne na ten motokros. A jinak prostě myslím si, že 80% českých jezdců, co jedou mistrovství České republiky, tak prostě taky musí chodit do práce, vydělat si na to sami a hlavně to děláme jenom, protože nás to baví. Je to tak. To už jakoby žádná motivace, co se týče prostě českého mistráku, tam už prostě není. No. Ta finanční motivace tady určitě chybí. Ještě nakousneme trošičku ty motorky. Jak funguje u tebe servis motorky? Jestli se o ní staráš sám, nebo spíš to dáváš někomu, kdo tomu rozumí jako úplně do detailu? No, tak starám se o to sám. Co se týče prostě, když potřebuji vyměnit píst, tak to někomu dám, jakoby ze známých, ale co se týče toho zbytku, tak si to všechno dělám sám. A když si stavíš motorku na závody, tak určitě se nejezdí na tý, kterou si koupíš. Jakýma komponentama si vybavíš tu motorku, aby to bylo podle tvých představ? Potřebuji jezdit svoje řídítka, to je asi úplný základ. Protože ty mi seděj a pérování, no, který mi dělá Míra Vondruška, tím toho zdravím. A už jsme spokojeni, nebo už prostě spolu spolupracujeme hodně let a já jsem prostě spokojený a hlavně vím, že když mu to dám, tak mi to udělá prostě podle toho, co mi vyhovuje. Takže to je to pérování je prostě pro ten motokros úplný základ. A pak záleží jakoby na té motorce, někdy se může tam nechat sériový vejfuk, že to funguje. U nějakých motorech vím, že jsem třeba potřeboval větší spodek, tak se to pak řešilo vejfukem. Ale co se týče MX jedniček, tak si myslím, že... Tam jsou kladiva všechny ty motorky. Jo, tak tam prostě nepotřebuješ ten... Ten motor je prostě jakoby silný a tam už nepotřebuješ do toho nějak šáhat. A co se týká loňské sezony, jak bys si zhodnotil tuhle sezonu, která nebyla úplně jednoduchá, jak pro diváky, tak i pro jezdce, všechno se tak nějak posouvalo, odsouvalo. Jak bys to zhodnotil, tu sezonu? Tu sezonu bych zhodnotil tak, že bych na ní rád brzo zapomněl. Protože v týmu jsme měli nějaké technické problémy a v půlce jsme museli to ukončit, taky v rámci financí. A jsem rád, že mě neodepsali ten tým, DTM klub. A spolupracují se mnou vlastně i letos. Zajistili mi motorky, takže na to bych rád zapomněl, ale stejně byla šílená ta sezona. Nevěděli jsme, co bude a pak nám prostě řekli, teď pojedete mistrák a prostě musel si jet, no. Co se týká různých sponzorů, musíš si to většinou zařizovat sám. Není to tak, že by ti někdo zavolal a řekl, hele, chci tě sponzorovat, takhle to u nás asi jako nefunguje moc. Takhle už to nefunguje dlouhý léta, prostě musíš si ty sponzory schánět sám. Já vím, že někdo na to má třeba nějakého manažera, ale hodně lidí si to dělá sám a jelikož třeba v tom neumějí tolik chodit, tak... To je častokrát věc, jako odmítnutý. To je další věc, že prostě když máš člověka, který prostě dělá do tohle, tak je to daleko lepší, protože ví, jak má komunikovat s těma lidma a dohodnout se prostě na nějakých podmínkách. V DTM klubu máme Báru Votravovou, která to dělá úplně perfektně. Na letošek sehnala taky pár sponzorů, za který prostě děkuju a je to prostě čím dál tím složitější, co se týče jakoby sponzorů, no.
Když se teda dostaneme k té nadcházející sezóně, co letos přijde, doufám, že jakoby pustí všechno. Jakou máš vidinu na tuhle tu sezonu? Říkal jsi, že pojedeš MX jedničky, kde by ses tak rád viděl a jak to vidíš celkově, jestli to pustí? Tak já bych se rád viděl prostě v té top 10, určitě. Uvidíme prostě, jak to všechno půjde, jaká bude prostě zimní příprava. Ale rád bych prostě do té top 10 jezdil stabilně, když to bude prostě opravdu těžký. Je tam velká konkurence, máme spoustu superových českých motokrosařů, který prostě umějí vzít za plyn. Ale rád bych prostě do té top 10 byl, no. To udělám pro to prostě maximum. A rád bych prostě do té top 10, no. Co se týká ještě toho obsazení, teďka mě napadlo, co říkáš na to, že sem jezdí jako zahraniční jezdci. Je to spíš takový vzor pro ty lidi, jak se jezdí jinde, nebo to bereš prostě stejně jako každýho jiného? Beru to jako každého jiného sportovce, ale myslím si, že to je dobrá ukázka toho, že máme kvalitní jezdce. Když bychom ty kvalitní jezdce neměli, tak sem nepřijedou ty zahraniční jezdci. Že se s nimi dá srovnat nějakým způsobem. Tak, protože prostě ty zahraniční jezdci sem přijedou ze stejného důvodu, jako bychom jeli my jinam, na Slovensko, do Německa. Chceme prostě jezdit v té konkurenci a vidět prostě, jak jsme na tom. A to samé oni prostě chtějí tady, no. Chtějí se prostě poměřit s českýma jezdcema, protože vědí, že český jezdci prostě jedou dobře. Super. Tak jo, já ti děkuju za tenhle bezvadný rozhovor. Doufám, že ti vyjde všechno v téhle nadcházející sezóně. Doufám, že ti hlavně motorky pojedou tak, jak mají, ne jak bylo někdy zvykem. A určitě se uvidíme někde na závodech, kde hodíme ještě nějaký pokec. Super, já taky moc děkuju. Chtěl bych poděkovat DTM týmu, že mi umožnili tu možnost. A všem lidem, co mě prostě podporujou. Rád bych Rudu Baráka vyzdvihnul, že mi pomáhá. Promoto, že mi zajistil motorky. A 110 Shop, panu Vigroskopovi, panu Oudovi, panu Samohejlovi, firmě Goldfriend, taky moc děkuju. Takže Multiéru nesmím zapomenout. Coca-Cola, takže všem moc děkuju, že letos můžu závodit znova. Tak hlavně bych chtěl poděkovat svýmu tátovi a mámě mojí, že mě podporou vlastně od malinka. Nikdy neřekli prostě ne, prostě už jezdit nebudeš, nejsou na to peníze. Vždycky prostě na to peníze byly a prostě ty rodiče se mnou objížděli prostě republiku, Evropu. Na těch malých motorkách bylo bláto, museli to pak celý týden čistit, nebo čistili jsme to celý týden. A za to bych mu chtěl strašně poděkovat, že mě podporuje už takový léta a dává mi vlastně maximum, co prostě může. Takže za tomu prostě děkuju, mámě taky. A chtěl bych poděkovat ještě mojí přítelkyni Aničce, která se mnou to začala tady ten koloběh jezdit, i když to prostě nikdy není jednoduchý. A prostě děkuju všem fanouškům, co mě fandějí. Bez nich by to taky nešlo, protože ta podpora u té tratě, když pak prostě se podaří start a jedeš vepředu, tak a fandí ti tam lidi, tak to tě prostě nakopne úplně. Nedokážu si představit, že by to bylo bez diváků, jako v arenách třeba. Taky si to nedokážu představit. Nedokážu si představit hlavně teďka, třeba ten americký supercross, kde jsou prostě ty jezdci zvyklí na to, že prostě jim fandí celá tribuna a ty když na to koukáš a je tam čtvrtka lidí. To musí být hrozně ticho. Je tam ticho. To je slyšet ty videí. I když prostě někdy v některých prostě těch situacích, kde prostě za tebou vrčí frajer, tak to prostě tolik nevnímáš. Nebo prostě když dojíždíš člověka, ale stejně prostě ty hlasy jsou tam slyšet a to tě prostě úplně nejvíc nakopne. Takže bych chtěl poděkovat prostě všem, kdo mě prostě podporujou, kdo mě neodepsali a držej mi palce. Takže díky. A dám do toho maximum, no. Jako vždycky. Super, bez těchto lidí by se motocross určitě neobešel, takže vidíme se u příštího dílu. Díky. Ahoj. A mějte se.